Bůh Otec. Existuje jenom On jediný. On existuje od věčnosti. Jeho bytí nemá konce. Neexistuje nic jemu podobného ani na nebesích, ani na zemi. Veliký tvůrce se o svou vládu nedělí s nikým. Vládne jenom sama jeho všemohoucnost. Odvěký zákonodárce je jeden. Není jiných bohů kromě něho. Nedělí se o svět s někým jiným, nediskutuje s nikým o svých záměrech. Pán Bůh je náš, všemohoucí, vševědoucí a všudy přítomný. Vládne veškerou moudrostí a veškerým osvícením. K němu se musíte obracet, abyste obdrželi útěchu v zármutku, pomoc v obtížích, vyléčení z nemocí. Doufající v něho, jím nebudete odmítnut. Tajemství přírody jsou v rukách Božích, tak jako svět před svým vznikem už existoval v hlubině božské mysli a stal se hmotným a viditelným z vůle Nejvyššího. Když se chcete k němu obrátit, staňte se opět dětmi, protože vy neznáte ani minulost, ani přítomnost, ani budoucnost, ale Bůh je pánem času. On je samovláda, nad kterou nic není. On je Bůh pravý a Otec všeho, Duch neviditelný, který je nad vším, který je v nerozdělitelnosti, který je ve světle čistém, kterého žádné oko nemůže zhlédnout. On je duch. Nesluší se přemýšlet o něm jako o bozích nebo něčem podobném. Všechno existuje v něm samotném. On je neohraničitelný, protože není nic před ním, co by ho ohraničovalo. On je nezměřitelný, protože nebyl nikdo před ním, aby ho změřil. On je věčný, on existuje věčně. On není tělesný. Není možné říci, jaké je jeho množství. On není uvězněn časem. On je život, dávající život, blaženost, dávající blaženost. Moudrost, dávající moudrost a spasení.
On je nehybný, on přebývá v mlčení, v klidu. On směřuje svoje přání do svého potoku světla. On je zdrojem toho potoku světla. On je prvotní duch. Totiž blažené zvěstování, které jsme slyšeli od Ježíše a zvěstujeme všem. Bůh je světlo a není v něm žádné tmy. Blahoslavený a jediný mocný král, věčný. On přebývá v nepřístupném světle, králi věků nepomíjejícímu, neviditelnému, jedinému moudrému Bohu, buď čest a sláva na věky věků. Amen. Svatý duch, to je tvůrce, projevující sám sebe ve stvoření prostřednictvím duchovních asketů, kteří se do něho vlili a tím dosáhli úplné seberealizace. A také těch, kdo ještě nevešli do jeho příbytku, ale už dosáhli splynutí se svatým duchem. Svatý duch také řídí činnost druhých duchů, nacházejících se na ranějších stupních evolučního vývoje. On také bezprostředně zaměřuje úspěšně postupující duchovní praktikanty, konkrétně jim zajišťuje prorockou informaci. Ježíš o tom mluvil tak: ale až přijde on, duch pravdy, uvede vás do všeliké pravdy, neboť on nebude mluvit sám od sebe, ale bude mluvit, co osluší od Otce a Ježíše. A cestu do budoucnosti vám bude zvěstovat. A dlouho předtím, nežli Ježíš pronesl tato slova, se už svatý duch zúčastňoval přípravy jeho vtělení, dával lidem zázračná znamení o jeho zvláštním předurčení a také se podílel na organizování Ježíšovy činnosti na zemi. Ježíš Kristus. V představách velice mnoha lidí, považujících se za křesťany, je Kristus jakési Ježíšovo příjmení. Proto jsou tato dvě slova Ježíš a Kristus v jejich myslích nerozlučně spojena. Ale ve skutečnosti není Kristus v žádném případě příjmení, ale spíše hodnost. Kristus je řecké slovo. Jeho starohebrejskou analogii je Mašiach, v současné výslovnosti Mesiáš. Těmito slovy nazývají toho, kdo přichází na zemi od Boha Otce, jako jeho část poskytnout na nejvyšší božské úrovni duchovní pomoc vtěleným lidem. Abychom pochopili pravdu o tomto jevu, musíme si dobře osvojit to, o čem jsme už mluvili v předchozích kapitolách. Že Bůh Otec je současně jak celistvým vědomím, tak i souhrnem bývalých lidských vědomí, které se do něho vlilo. Protože vědomí, která byla v minulosti individuální
ale dosáhla úplné duchovní seberealizace, převívají v příbytku Otce ve stavu vzájemné rozplynutosti a vytvářejí tak jednotný celek. O tom se konkrétně mluví v Janově evangeliu. V něm Otci byl život a ten život byl světlo lidí. O tom samém se dočítáme i ve Filipově evangeliu. Synové svatebního paláce, příbytku Otce, kde dochází ke splynutí s ním ve vzájemných obětích lásky. Mají jedno a to samé jméno. To jest, oni všichni jsou teď Bůh Otec. Ale oni, ti bývalí lidé, kteří se stali jedinou podstatou s Otcem, jsou také schopni se znovu na čas zosobňovat jako svatý duch. Pokud je to nezbytné pro vyplnění nějakého otcova úkolu. Proto je stejně správné to, že Kristus je částí Boha Otce, i to, že měl v předchozím životě lidskou minulost. Kdy? V této nebo jedné z minulých manvatar? To nemá význam. Důležité je jen to, že se on po svém splynutí s Bohem Otcem, po dosažení úplné dokonalosti, poté znovu vrátil z příbytku prvotního vědomí jako jeho konkrétní část s misí pomoci lidem. Kristů na zemi během přibližně milion let trvající historie lidské existence bylo několik. Objevovali se na zemi v různou dobu a mezi různými národy a přitom pokaždé vytvářeli ohniska duchovní kultury, vykládali poznatky o Bohu, smyslu života lidí na zemi a jejich cestě ke konečnému cíli. Ježíš Kristus byl jedním z nich. Pokus prosazovat, že Ježíš byl jedním mesiášem, jako to dělají někteří bohoslovci, který je založen na tom, že on byl nazván jednorozeným Otce, je zjevně neopodstatněný. Neboť slovo jednorozený naprosto určitě označuje jeden zrozený, jeden původem, vycházející z Boha Otce, ale v žádném případě ne jen jediný. Ježíš byl jediným vyslancem Boha Otce jen pro ty lidi, s kterými se v té době stýkal. Před Ježíšem byl vyslancem Otce v tom samém okrsu země Meslejšdech. A sám Ježíš předpovídal objevení Mesiáše, který nebude porozen ženou. Až uvidíte toho, který není zrozen z ženy, padněte k zemi a uctívejte ho. On je váš Otec. A takovým se v naší době stal Babáží z Indie, který si v roce 1970 materializoval dospělé tělo a prožil v něm 14 let mezi lidmi. Popis Ježíšova dětství ukazuje, že už ve svých 12 letech udivoval svou moudrostí různé stařešiny a učitele v náboženské diskuzi. Další etapa Ježíšova života je vylíčena ve dvou zdrojích: život svatého Isy, nejlepšího ze synů lidských, a v tibetském evangeliu. V první z nich se to vypráví takto. Když Isa dosáhl věku 13 let, a v tom věku si každý Izraelita musel vybrat ženu, dům jeho rodičů, živých, se prostou prací, začali navštěvovat bohatí a významní lidé,
kteří si přáli mít za zetě mladého Isu, který se už proslavil svými poučnými řečmi ve jménu Všemohoucího. Ale Isa potají opustil rodný dům, odešel z Jeruzaléma a spolu s kupci se vydal k Indu. Všude, kudy on v příštích letech putoval, v Indii, Tibetu, Perzii, uzdravoval nemocné, křísil mrtvé, vystupoval proti pohanství a hlásal jediného vesmírného Boha Otce a cestu k němu. Přitom jeho oblíbenými posluchači byli, tak jako i následně v Judeji, představitelé nižších sociálních vrstev. Ve svých kázáních v Indii konkrétně učil: neklaňte se modlám, neboť oni vás nevnímají. Nenásledujte čtyři védy, ve kterých je pravda překroucená. Nepovažujte se vždy za nejlepší a neponižujte svého bližního. Pomáhejte chudým, podporujte slabé, nečiňte nikomu zlo, nepřejte si to, co sami nemáte a co vidíte u druhých. A v Perzii, když odpovídal na otázky hlavního žrece, mluvil tak: tak jako novorozenec nachází v temnotě mateřskou hruď, tak i váš lid, zavlečený do bludů vaším lživým učením a náboženskými obřady, poznal svého Otce v Otci. Jehož zvěstovatelem jsem já. Věčná podstata zvěstovala vašemu lidu mými ústy. Neklaňte se slunci jako Bohu. Ono je jen částí světa, mnou stvořeného světa pro člověka. Slunce vychází, aby vás zahřálo v době vaší práce, a zachází, aby vám darovalo klid, jak jsem já ustanovil. Jenom mně samotnému patří všechno, co máte, všechno, co je kolem vás. Nad vámi nebo pod vámi, všude. Ale protestovali žreci: jak by mohl národ žít podle zákonu spravedlnosti, kdyby neměl vychovatele? Tehdy Isa odpověděl: dokud národy neměly žrece, řídil je přirozený zákon a oni si udržovali neposkvrněnost duší. Duše byly v Bohu a k rozmlouvání s Bohem není potřeba zprostředkování nějakým idolem nebo zvířetem nebo ohněm, tak jak to tady provádíte. Slunce neexistuje svévolně, ale z vůle neviditelného tvůrce, který mu dal počátek. Věčný duch je duše všeho oduševnělého. A vy pácháte těžký hřích, když ho rozdělujete na ducha zla a ducha dobra, neboť on je výlučně jenom Bohem dobra, který jako otec rodiny dělá svým dětem jenom blaho a odpouští jim všechny přestupky, pokud se kají. Ale duch zla žije na zemi, v duších lidí, kteří svrhli děti Boží z cesty povinnosti. A já vám říkám, bojte se dne soudu, kdy Bůh uloží těžké tresty všem, kdo přikazují odvracet jeho děti z pravé cesty a naplňovat je pověrami a předsudky. Uchoval se i zápis Ježíšových slov, která pronesl k Tibeťanům.
Přišel jsem vám ukázat lidské možnosti. To, co tvořím já, dokážou tvořit všichni lidé. A to, co jsem já, ať všichni lidé budou. Tyto dary náleží národům všech zemí. Ony jsou voda a chléb života. Až ve svých 29 letech Ježíš znovu přibyl do země Izrael. A to, co dělal a mluvil tam, se právě nejlépe uchovalo pro další lidská pokolení. Když se Ježíš vrátil do rodného kraje, shromáždil několik pomocníků učedníků. Chodil s nimi po městech a vesnicích a tvořil zázraky. Konkrétně uzdravil velké množství nemocných, křísil mrtvé, kázal v synagogách, v domech i pod otevřeným nebem to, jakými si přeje mít lidi nebeský Otec. Tisíce lidí Ježíše poslouchali, viděli zázraky a získávali uzdravení od nemocí. Někteří lidé opouštěli všechny pozemské činnosti a připojovali se k němu, aby s ním putovali a učili se od něho. A on je učil, objasňoval jim cestu k dokonalosti. Předváděl jim techniky duchovního léčitelství, učil je techniky meditace. Bez pochyby v nich chtěl vidět ty lidi, kterým by on mohl předat všechny nejvyšší znalosti o Otci a snil, že oni potom budou spolu s ním a vejdou do jeho příbytku. Otče, modlil se, chci, aby ti, které jsi mi dal, byli se mnou tam, kde jsem já. Ale stačilo, aby řekl něco převyšujícího jejich schopnost chápání. A oni ho překvapovali svou nechápavostí. Mnozí z nich odešli, když začali pochybovat o adekvátnosti jeho slov a časem i o jeho psychickém zdraví. Dokonce i jeho matka a bratři jednou přišli tam, kde Ježíš kázal, aby ho vzali sebou domů, protože se domnívali, že se pomátl na rozumu. Když říkal něco takového, po 3 letech kázání, učení a zázraků s ním nakonec zůstalo všeho všudy 12 učedníků. Mužů z nichž jeden, Jidáš Iškarický, ho zradí a ještě Marie Magdaléna. Ale kde jsou ty nadšené tisícihlavé davy prostáčků, kteří poslouchali jeho kázání, jedli jim materializované jídlo a byli jim uzdravováni z mnoha různých nemocí? Ukázalo se, že dav vůbec nepotřeboval jeho učení o úsilích, které musí vykonávat, aby vešel do království nebeského. Dav potřeboval jenom to, aby je on uzdravoval a projevoval jim pozornost. Když si to Ježíš uvědomil, začal se davu vyhýbat. Veliké množství lidí se k němu scházelo, aby ho poslouchali a byli od něho uzdravováni od svých nemocí. Ale on odcházel do pustiny. Ano, on je uzdravoval, ale kolik bylo možné? Vždyť on přece chtěl, aby lidé získávali pravou víru, uskutečňovali vlastní úsilí a snažili se stát lepšími. Pak by i nemoci odešly z vůle Otce. Nevěřící a zvrácené pokolení, jak dlouho budu ještě s vámi vás snášet, vykřikl jednou, když viděl beznadějnost této situace. A dav, popuzovaný proti němu knězi,
hromadil zlobu. Chcete mě zabít, neboť mé slovo ve vás nemá místo. Pokoušel se on ty lidi uklidnit. Ale bylo už pozdě. Uražený zástup chtivý z primitivů byl stále více rozčílený z toho, aby mu mohli ještě něco dát, ale nedodali. A brzy ti samí lidé řvali na Piláta. Ukřižuj, ukřižuj ho. A oni se ho zmocnili a hnali ho. V běhu ho tloukli a říkali, ženeme syna Božího, dostali jsme vládu nad ním. A oblékli ho do šarlatového roucha a posadili ho na soudcovské místo. Suď spravedlivě, králi Izraele. A někdo z nich přinesl trnovou korunu a vsadil ji na pánovu hlavu. A jedni stojící vedle mu plivali do očí, druzí ho byli po tvářích, jiní ho bodali rákosovou hůlkou a někteří ho bičovali. A přitom říkali, takovouhle poctou uctíváme syna Božího. Ale proč ho nepřijala převážná většina duchovenstva? Vždyť ani v základech vyznání mezi nimi a Ježíšem neexistovaly formální rozdíly. Všichni mluvili o jednom Bohu Otci, všichni v diskuzích citovali židovskou Bibli. Ale ve skutečnosti mezi nimi odlišnosti byly, a velice podstatné. Ježíš hlásal Boha živého, jehož osobně dobře znal, ale oni, kteří Boha neznali, ale jen v něho věřili a zabezpečovali si díky náboženství výborné sociální postavení a finanční blahobyt, jenom bránili pilíře svojí konfese. Z čeho se skládaly ty pilíře? Z podrobně vypracované náboženské obřadnosti, pravidel způsobu života a represí vzhledem k jejich narušitelům. Ježíš o sobě. Já jsem vyšel z Boha a od něj přicházím. On mě poslal. Sestoupil jsem totiž z nebe, ne abych konal svou vůli, ale vůli toho, který mě poslal. Jako mě zná Otec a já znám Otce. Já a Otec jsme jedno. Otec je ve mně a já v něm. Já mluvím na světě to, co jsem slyšel od něho. Já mluvím o tom, co jsem viděl u svého Otce. A ten, který mě poslal, je se mnou. Otec mě nechal samotného, protože vždycky dělám, co se mu líbí. Já nemohu dělat nic sám od sebe. Já miluji Otce. Spravedlivý Otče, já jsem tě poznal. Přišel jsem na zemi pustit oheň a jak bych si přál, aby už hořel. Já jako světlo jsem přišel na svět, aby nikdo, kdo ve mě věří, nezůstal ve tmě. Já jsem světlo světa. Kdo mě následuje, nebude už chodit v temnotě. Já jsem dveře. Kdokoliv vejde skrze mě, bude spasen. Já jsem přišel, abyste měli život a měli ho hojně.
Já jsem ten dobrý pastýř pokládá za ovce svůj život. Za ty ovce pokládám svůj život. Mé ovce slyší můj hlas a já je znám a následují mě. Učte se ode mne a najdete odpočinek. Já jsem ta cesta, pravda i život. Kdybyste znali mne, znali byste i mého Otce. Neboť vím, odkud jsem přišel a kam jdu. Kam já jdu, vy nemůžete teď přijít. Proto mě Otec miluje, že já pokládám svůj život, abych ho zase přijal. Nikdo mi ho nebere, ale já ho pokládám sám od sebe. Mám moc ho položit a mám moc ho zase přijmout. To přikázání jsem přijal od svého Otce. Zůstaňte v mé lásce. Zachováte-li má přikázání, zůstanete v mé lásce. Jako jsem já zachoval přikázání svého Otce a zůstávám v jeho lásce. Ten, kdo je blízko mně, je blízko ohně. Kdo je ode mě daleko, je daleko od království Otce. Kdo má rád otce nebo matku více nežli mne, není mě hoden. A kdo má rád syna nebo dceru více nežli mě, není mě hoden. Ještě vám mám mnoho co říci, ale teď to nemůžete unést. Jdu k otci, neboť můj otec je větší než já. Existuje jenom on jediný. On existuje od věčnosti. Jeho bytí nemá konce. Neexistuje nic jemu podobného ani na nebesích, ani na zemi. Veliký tvůrce se o svou vládu nedělí s nikým. Vládne jenom sama jeho všemohoucnost. Odvěký zákonodárce je jeden. Není jiných bohů, kromě něho. Nedělí se o svět s nikým jiným, nediskutuje s nikým o svých záměrech. Pán Bůh je náš, je všemohoucí, vševědoucí a všudy přítomný. Vládne veškerou moudrostí a veškerým osvícením. K němu se musíte obracet, abyste obdrželi útěchu v zármutku, pomoc v obtížích, vyléčení z nemocí. Doufající v něho, jím nebudete odmítnut. Tajemství přírody jsou v rukách Božích, tak jako svět před svým vznikem už existoval v hlubině božské mysli a stal se hmotným a viditelným z vůle nejvyššího. Když se chcete k němu obrátit, staňte se opět dětmi, protože vy neznáte ani minulost, ani přítomnost, ani budoucnost, ale Bůh je pánem času. On je samovláda, nad kterou není nic. On je Bůh pravý a Otec všeho, Duch neviditelný, který je nad vším, který je v nerozdělitelnosti, který je ve světle čistém, kterého žádné oko nemůže zahlédnout. On je duch,
Nesluší se přemýšlet o něm jako o bozích nebo o něčem podobném. Všechno existuje v něm samotném. On je neohraničený, protože není nic před ním, co by ho ohraničovalo. On je nezměřitelný, protože nebyl nikdo před ním, aby ho změřil. On je věčný, on existuje věčně. On není tělesný. Není možné říci, jaké je jeho množství. On není uvězněn časem. On je život dávající život. Blaženost dávající blaženost. Moudrost dávající moudrost a spasení. On je nehybný, on přebývá v mlčení, v klidu. On směřuje svoje přání do svého potoku světla. On je zdrojem toho potoku světla. On je prvotní duch. Bůh je světlo a není v něm žádné tmy. Blahoslavený a jediný mocný král věčný, on přebývá v nepřístupném světle. Králi věků, nepomíjejícímu, neviditelnému, jedinému moudrému Bohu, buď čest a sláva na věky věků. Amen.